zatančil Jarek Šraděja a přichází Martin Baláš ze Starého Města, ročník 1983. Já jsem nevěřil svým očím, už ne Dolina, ale mužský pěvecký sbor ze Starého Města. Přátelé, a tady ještě šikovný chlap, žádný sbor, jakože. A pozor, on učí jako učitel základní umělecké školy na flétnu a na trubku, ještě právě zpívá v tom sboru, chodí trénovat. Přátelé, já učit na zuš, flétnu a trubku, tak taky nejradši, jak tady potrl dvakrát, chodím rybařit. Barasu já hrnčířu zina, já na vojnu jít vozí. Nepláčte nic, rodiče, nepláčte nic, rodiče, sám pán Bůh. Regionálního kola Uhersko-Hradišťko Martin Baláš.